Ne, nazdar. Dneska jdu osvobozovat chlapíky z vězení. Ale to bych si nesměl spustit novou hru. Já jsem se jenom chtěl přepnout na to okno. A jak jsem na to kliknul, tak se zároveň spustila nová hra. Musím chvíli čekat, než to půjde tady. Tohle, nebo počkat shift, ne nic. To prostě nejde odmáčknout. Musím počkat, až tam přeběhne. Tak teď. Začít hru, načíst hru. Únor bílý. Ano. Tak, teď jdu napravit. Co to bylo? Jdu napravit to, co mi ta hra provedla. Nějakou rychlou myš, nebo co mi to zdá? Moment, to se mi nějak nelíbí. Nastavení ovládání myš. No to se mi nezdá. Něco mi rozhodilo na ovládání. A jsem s tím nic nedělal nikdy. Od včera. Já nevím, proč se mi dějou takovýhle věci. Leda teď, jak jsem spustil tu novou, to je taky blbost. No, teď už je to normální. Dej to sem. Tak si to vem, to je stejně klouzací auto. Takže já musím jít na misi a ta mise se bere tady, proč jsem si ji nevzal. Kde to sakra bylo? Musím to tady občínout. Stejně mám chuť sem hodit granát. Ten jsem si ještě nekoupil, protože jde tady vůbec koupit. Ani nevím, odmáčknout, to už znám. Tak. Jo, já bych si ale měl koupit nějaký zbraně, co já tady mám samý blbosti. A to zvládnu. Ještě jsem chtěl vyzkoušet jednu věc, a to nahrát si do tohohle lepší modely aut. Myslím, že existují z Xboxu. Ale to by mi zase všechno rozhnojilo, takže nevím, jestli se o to budu snažit. Abych si vyzkoušel, jak je to vymakanější. No, takže já jsem tu. Jasně, sundám si zbraň. Všetně se převlíknu. Já nevím, proč na takový kousek se musím převlíkat, když mě stejně za chvíli čapnou. Navíc, když opustím z vězení, tak přece to nemůžou vědět. Já ho prostě jdu jenom tak vyslíchat, musím si nahoru, dáme karta. No dokonce tohle to se mi tady neuložilo, jo. Divný. Tak, mě to odmáčknout taky nejde. Jones? Yeah, that's me. I'm busting you out. Whatever you say. No a teď po mě půjdou. Oni to vidějí na té kameře asi. Ale nevědí, že utíkám s ním. Já ho vedu na výslech. No hned mě zabije, jasně. Běžná praxe policajtů, když vidějí, jak vede někdo vězně, tak ho hned odprásknou. Já jsem věděl, že tady minule byl. Nějaký zmatený tentokrát. U nich je tady víc. Jo. Tak. Ježiši Maria, chcípněte. Fuj, ten měl brokádu, nebo co? Nemůžu to zkoumat. Tohle byl nějaký Tarzan. Tam hezky přilít. Taky vemu. To se mi už nelíbí. To jsem minule nedělal. A ten vůl tady čumí na mě. Já jsem měl utíct rovnou ven jako předtím. Tohle to nemá žádný význam.
Pryč. Nastup. Ty tupče, co tam běžíš do zdi, ježiši, tady je. Teď ho zajedu. Teď buď jsem ho zajel, nebo ho zastřelili, protože ten blb neumí nastoupit do auta. Hele, to je vymakaný. Oni ty palmy se tady hejbou ve větru, když nad nima je ten vrtulník. Hele, vy jste sem přidali, přinesli takovýhle hezký auto. Tak si ho hned vemu. Jahau, tak to bylo zlý. Ano, uznávám. Ale tak... No jo, tak to nešlo, jo, dobře. Jsem tam ztratil zbytečně moc času tím, že jsem je se snažil zabít. Jenže nevím, jako co s tím blbcem mám dělat, který není schopný ani nastoupit do auta. Jenže teď nebudu mít žádnou zbraň. No, to není dobrý. Musím si koupit ten granát, až budu někde v krámě, tak tady vyzkouším, co to udělá. No, tohle je konečně nějaký pořádný auto. Trošku to... Kdybych to mohl nějak takticky tady něco vymyslet, jo, jenže já cokoliv tady vymyslím, to mi ta hra vymaže. Nějaký auta někde připravený nebo něco. Ne, to je nebezpečný trávník, na to nesmím tak. Počkat, snad takhle připravím. Nebo že bych si to připravil až nahoru. Tam asi nevědu. Mohl bych to zkusit. To zase skončím na střeše a nebudu tady mít nic. Už to vidím. Je to sice trošku hubená cestička. To jako jo. Ale ono to půjde. Že ten vůl tam bude nastupovat z druhé strany. Nebo že bych zajel až dovnitř. Tak já bych si tady potřeboval otočit. Jo, tak. To je ono. Dokonce jsem sundal dveře, to znamená, že se tam bude lehko nastupovat a taky mě hezky lehko zabásnou. A tyhle jsem nesundal, tyhle potřebuji sundat. Takže já tady vyběhnu, nastoupím tudy, protože já to umím, on ne. On taky hned nastoupí, no to jsem to vymyslel, akorát, že pak ujedu tady metr a převrátím se na střechu. To je ještě taková malá chybka v tom plánu, jinak geniálním. To zkusím ještě vylepšit. Mám to trošku mezírku, tak. Takhle, že bych si to připravil. No, teď kousek. Tak, dobrý. Ježmarja. Hele, dveře jsem vyrval, takže to je ještě lepší, než to bylo. Stůj. Lezu. Bude tam nastoupit. Půjde. Dobrý, tak vystup. Zajímavá prolejzačka. No, a je to připravený. A jenže já nemám zbraň. To je ten problém. To je ale problém, opravdu. Oni mi žádnou nedají. No, zmizí mi to auto, když si teďka půjdu někam sehnat zbraň? Uvidíme. Tak kde by mohla být nějaká zbraň? Hele. To bych měl brokovnici, kdybych nasedl do policejního auta, to bych mohl. Ježíš, on tady zastaví, to je vůl. Ten polda. Ale je slepej, tak je to dobrý. Tak kde je tady policejní stanice? Je tady někde? Mám dojem, že tady nebude. To bude určitě zase úplně někde jinde, než já chci. To zkusím na druhou stranu. Hlavně, aby mi to auto nezmizelo, ale když ho takhle někam připravím a nemám misi, tak většinou nemizí. Aspoň když jsem ho nechal zaparkovaný někde v prostřed ulici, tak ono tam zůstalo, i když jsem to už nečekal. Jenže i když vemu v potaz zákon schválnosti, tak to znamená, že zmizí.
Tady by mají být někde poludové, ne? Takový to dlouhý parkování po kraji. Nebo jsem úplně někde jinde? Asi jsem úplně někde jinde. Jsem úplně někde jinde. Tak to vemu zpátky. Ale tamhle je v obchod, tak já zajedu rovnou do obchodu. Klasicky je to na jiný ulici než jsem, to je normálka, to je zákon prostě. Tak, už jste dostali rotačák? Prdlajs. To se asi koupit nedá normálně, no. Takže já si mám brnění. Tam si vemu Krugera. To mi stačí, granáty tady nemají. Ne, škoda. Já stejně umřu, takže bych ani nepoužil, ale to nevadí. Takže teď se dostanu zpátky, zjistím, že tam to auto není a budu to dělat znova. Tady to musím vohnout. Nezničitelný sloup mi trochu hnul autem, ale dobrý. Zkrátka přes chodník. Ale tohle auto docela jede. Na to, že to vypadá jako taková rachotina. Ale tu blistu bych chtěl. To se mi líbila. Moje nejoblíbenější auto tady. Ale už to tady. Jo, ale musím... Nebo kudy se tam musí tudy? Jo, no já to říkal. Takže ještě bych mohl tady zastavit takhle. Abych je tady zablokoval nějak někoho. Oni jsou blbí, takže když budou chtít jít policajti tudy, tak se tady zaseknou. To je plán. Ne, úplně ne, já do toho nechci strkat. To je nenápadný. Já tam teďka nevylezu. Nenápadně jsem takhle zaparkoval auto. No, Himmel, Herrgott. Teď jsem tam les úplně v pohodě a teď to nejde. No proto. Tak, tady se převlíknu. Tady ne, až tady. Jsem to proběh. Hele, to je úplně ray tracing, ty odrazy, jo. Jak jsou z toho všichni dneska vyplesklí. Vice City je úplně normální odrazy. Ale lidi jsou schopní za to platit 20 litrů za tu kartu grafickou, nebo kolik stojí. A já už to mám tady. Ztratil směr. Dobrý, takže musím nahoru. Tady bude balíček, už tady nebude, doufám. Abych ho tady bral furt dokola. Není tady něco zajímavého? Není. Tak. A jde se na to. Už to nejde zvrátit. Doufám, že nebude tak blbej a dokáže nastoupit do toho auta, když jsem ho přines až pod nos, jako blíž už to nešlo. Tak. Patrně. Mrtvej. Není tam už další vpravo, doufám. Nekoukám se tam. Uhni, ty blbe. On si šel pro zbraň nebo co? To musím snad přeskočit, nebo co? On neuhne. Ty dupče. Dej za mnou. Pojď, ne. Já ses tady vzal. Tak a dělej. Ono mi to zmizelo. A tamhle to ne. Víš, já to tady tak pracně pozicuju. Tak to je super. Nohy jsem jim tady nakrájel, ruce, hlavy. Nastup. Jeď. Ježišimaria, oni se tam spouštěj. No teď do mě někdo drkne po mně, ještě mám píchlý kolo. Ano, tak teď už je po mně. Ještě žiju. Už ne.
Ven a pryč. Já jsem si to zničil, jsem si to mohl říct, kurá. Vylec. On mě zabil. Takhle se to přece nemůže dělat. Že bych si tam připravil něco pořádného. Kde co? Tank leda. Vrtulník nesmysl. No, jako vrtulníkem zase. Tím bych neodstartoval, na to je moc pomalej. Já jsem se překlik, já jsem nechtěl to auto. Zase nemám zbraně a nechci je. Už jsem jednou utratil prachy za zbraně, víckrát už to dělat nebudu. Ani načítat si pozici nebudu. Tak. Takže jak bych to mohl udělat? Sakra otázka. Co já můžu dělat? Můžu si vzít zbraně, co jsou mi napad, protože jich tam miliarda všech. A hned mě odprásknu. To jsem měl i vestu. Takže tohle nefunguje. Vzít si nějaký silný auto. Potřeboval bych tank. Z toho by mě zase vytáhli a hned by mě sejmili, i kdybych ho našel, ještě jsem ho neviděl v téhle hře. Takže to je taky blbost. Nemám to udělat nějak nenápadně, aby po mě vůbec nešli. No tak já nevím. Opravdu netuším. Půjdu tam úplně bez zbraně, to bude úplně nejbezpečnější. Teď se podívám na ray tracing, tak. Ale poprvé, když jsem to dělal, tak se mi to povedlo, jenomže pod vodem mě samozřejmě zabili. Jenže to byla halus, to prostě se mi to nezdá. Když se tam budu zdržovat zabíjením, tak to k ničemu nepovede. Když rychle poběžím ven, tak to taky k ničemu nepovede, protože tenhle vůl tam zůstane tady někde. Zaseklej. Ale možná, že tu kameru jsem měl nejdřív odprásknout. A pak by se nespustil poplach. To dává trochu smysl, to bych mohl vyzkoušet. Objeví se tady se mnou. Protože těch poldů je tady nějak podezřele moc. Neobjeví. Ten vůl je furt vevnitř. Já se chci jít udat. No, pojď. No. Ale teď už jsem to vymyslel. To bude tou kamerou. Ta je tam tak nastrčená, aby si ji každej všimnul. Jenže já nejdřív potřebuju zbraň, že jo. To znamená, policejní stanice nebude tady někde naproti té lékárny, nebo nemocnice, nebo co to je. Asi nebude. Většinou tak bývalo. Potřebuji zaparkovaný policajský auto. Abych si vzal brokovnici aspoň. Naschvál ne, naschvál mi sem policajty nedají. A policajta asi neumlátím rukou. Já to zkusím. Hej, Poldo, kde seš? Ale ty vypadáš jako gangster, ale nemáš žádnou bůchačku. Tak tebe taky nechám být. A gangster je nebezpečnější. Než se seběhnout jeho kámoši a to ne. Hele, není to Polda. Jak divně se kolíbá ten člověk. Tady vystupují z druhé strany z autobusu, co to děláte? A to vypadá na ty gangstry. Gangster s holýma rukama, co to je? Nějaký bezdomovec, ten má prdlajs. Ježiši Maria, tak... Tady nikdo není. Haló. Já chci zbraň.
Dobře, já si vemu, já si to nevemu. Už ani, kam jede, co dělá? Nějaký ožralej, co tam vyvádí? Útočí na autobus. Hej! Co to má znamenat? No dobře, já můžu tady chodit pešky, že jo, žádný polda nikde a pak je jich tam milion. A ten autobus doběhnu. Co to je? Hele, co to můžu koupit? Za 3 litry? Co to je? Nějaká autobusová zastávka, ne? Kupuju. Můžu vložit hru, to je všechno. Se ani nedivím, no. Tak já si to uložím, aby to bylo rovnou uložený, že jsem si to koupil. Tak. Já si musím prostě... Co, sem nemůžu vlíst. Nemůžu. Si mu tady fichtla. Prostě pojedu, dokud nepotkám nějakýho poldu. Hrozný. Tak pojedu jinudy, no. Policejní stanice by byla úplně nejlepší. To by se obešlo bez ztrát na životech. Hlavně mých. Tady je policejní stanice. A něco ještě tam, vobuch si tam můžu vzít. Mně to bylo divný, to bude určitě s tou kamerou, protože za prvý je tam podezřelá. Granát, hele. A za druhý. Už nevím, co za druhý. Tak, brokovnici mám. Takže můžu vystoupit. Tak, splnilo to, co jsem potřeboval. Když potřeboval nějaký, ono to nehoří. Se překůl. Škofice. Ale na druhou stranu. Jej, pryč. Já nechci krást druhý auto, aby po mně šli. Tak. Já už vím, co za druhý. Za první kamera a za druhý já se tam převlíkám za poldu. Abych se tak složitě převlíkal za poldu. A potom mě hned potkali, no potkali by mě taky, no. Že by mě hned poznali a šli po mně, to je divný. Takže to musí být tou kamerou. Jinak bych se vůbec nemusel převlíkat, že jo. A hele, vyzkoušíme granátek. Nemám rád lidi, je jich tady moc. Určitě neplatěj. Tady máte dáreček. Mh. A sakra, jdu po mně policajti. Ale on to někdo přežil. A pokračují v tancování. A těch policajtů po mně nejde málo. Musím takhle blíž trošku to hodit. Tak, jestli abyste zdrhli. Hele, co to je? To vidím poprvé. Co mi policajti lezou do baru? Já si tady můžu vraždit, jak chci, nechte mě. No tak teď asi umřu. To asi budu schánět znovu zbraň? Ale já jsem to tak nemyslel. Ale vy máte dobrý auto, dejte to sem. Dej to sem, odevři to. Neumí odevřít dveře. No takže. Jsem hned tady, kde chci bejt. Ale až pak. Čili, potřebuju sehnat zbraň, to už jsem někde slyšel. No. A teď policejní stanice je tady. Protože mě zatknul, tak nejsem v nemocnici, ale jsem u poldu. Takže o zbraň je postaráno. Jdu si pro brokádu, to je sice úplně na prd. Ale poslouží na zničení kamery. Oni mi to zamkli. Asi ten granát... No dobře, já si ho vemu, ale si ho omylem hodím pod nohy.
jsem se lehl, že skončím zase na střeše jako minule. Takže teď si vemu misi, sestřelím kameru, jestli tam vůbec dojedu. Bude to úplně jednoduchá, mírumilovná mise. Ještě musím jednu věc vyzkoušet, protože jsem si všiml, že na začátku, když jsem to hrál, tak jsem z auta mohl vyskočit za jízdy. No jo, ono to jde, ale musím asi to F-ko zmáčknout víckrát. Kažte, to zkusím ještě jednou a zmáčknout jednou. Když to tady rozsmažím a teď vyskočím, tak to nejde. A když dvakrát? To nejde vůbec. Tak jak jsem to udělal? Brzdí, ručka. Na střechu, ano, to už známe. Se tady motá, jak nudle v bandě. Radši jdu od těch poldů dál, tady to si půjčím. Polda. Slepej, dobrý. Zapomněl brejle doma, ale to nevadí. Takže teďka já jedu a pustím plyn a vyskočím. Aha, musím pustit plyn. Mě to ubralo 10 životnosti. To mi nevadí, takže už umím vyskakovat z auta. Teď je otázka, jestli to nešlo i v GTA 3. Jsem nikdy neskusil pustit plyn a vyskočit. A stěžoval jsem se na to, že to nejde. Ale asi nejde. No, to už je jedno. Tak, mám tu zbraň, doufám. Granáty, dobrý. Dej jsem ten taxík, ne, nechci ho. No, ježišmarja, člověk si to už nemůže rozmyslet. Jak jednou začne krást, tak už se toho nezbaví. Nějaký golfista to byl, nebo co? Aspoň podle vzezření tak vypadal. Takže, jsem tady. Tentokrát to půjde po dobrým. I když já jsem to minule málem udělal i po zlým. Minule poprvý. Tak. Teďka musím nahoru. Vezmu si to. Vypadnu dolů. Plně dolů, ještě níž, tak. Ne. Uf. A to mě jako neuvidí. Když to tady odprásknu. Co když to odprásknu, ale radši ze spoda. Sakra. Ono to nefunguje. Jak to? Můj plán zklamal. Co ještě na to použiju granát? Jau, jsem asi zabil toho v TD. Aha, tady jsou další kamery. Ale to nebylo tím. On umřel. Ale přestal alarm, jak to? Oni po mně jdou? Asi protože failla ta mise. No tak v tom případě ale nevím, co tady, jak to mám udělat. Jako po zlým. To se mi nezdá. No teď udělám jednoduchou věc. Teď prostě umřu. To vyčistím. I se sebou. Pryč. No tak hezky jsem to vymyslel, ono to nejde. Já jsem je nechtěl zabít, ale oni mě k tomu donutili. Tak když si tam ale přistavím vrtulník, tak to taky nepůjde. A to je blbost, abych tady vymýšlel takový složitosti. Možná mám mít prostě dotačák, někde ho mám vzít. Všechny tam pokosit, protože s tím to jde rychle. No, nějaký podezřelej klid. Já jsem furt Polda. Tady už klid nebude.
Tady bude smrt. Už nemám staminu, čekám na smrt. No to je jedno, že čekám na smrt, ale důležitý je... Teď za mnou nemůžeš. Důležitý je, že nevím, co s tím. Ani mě nenapadá, co bys tím mohl. Jenom prostě takhle, no. Prostě to udělat tak, jak jsem to dělal od začátku, no. Vystoup, já si to půjčím. Parchante. Takže nevím. Tak to zkusím ještě jednou pozlím. A nic jiného mi nezbývá. Asi tady můžu vzít misi. Už jsem zase nalezli lidi. Já se s nima tady vraždím a oni jsou zpátky. To jsou poldové, že jo? Samozřejmě. No tam jelo něco žlutého, to jsem chtěl. Ale tohle taky si bude dobrý. Dva lidi, vypadni. Je taky. A nevím, proč jdu na druhou stranu. Ježišmarja. Tomu ale ujedu. Teď jsem si mohl hodně skočit, když mám rychlý auto. Ale nejdřív moje cesta vede pryč. Jdou po mě poldové a já jdu do policejní stanice. Krást auto. Který je zamčený. Tak. Ježiši, on po mě zase jde. Já se tady budu muset ještě chvíli motat. Už je to dobrý. No, tak jsem tady. Podívám se na mapu. Jsem tady. Lakovna nejbližší je tady nebo tady. Tady je lepší. Že tam se jede klikatějšíma cestama. No. A zase nevím, jestli je to lepší. Což znamená, že když vylezu ven, tak bych musel doleva nahoru. Tam jsem ostatně předtím jel. To není problém. Problém je, že ten blb je blb. Kdyby to nebyl blb, kdyby to bylo v pohodě, kdyby normálně dělal, co má dělat. Ale tohle se mi furt nezdá. Tak já se tady složitě převlíkám. Dobře, vemu si tady kartu. A pak ji použiju a hned jdu po mně. To se mi prostě nezdá. Ale asi zas tak vymakaný to není. No. Tady je kamera. Takže bych měl to zničit něčím jiným. Třeba vobuškem nebo já nevím. Tam nedošáhnu ničím. No. Tady číhá. Co kdybych ho sejmul zase? Takhle nemůže fungovat. Takhle starý hře. Kohor tohohle typu. Mám jít prostě sem, tak sem jdu. No, a pak to mám vyřešit. No. Že ono jich je tam nekonečno. Ještě jsem si nevzal vestu. Tak, a už mám 80. Máš zbraň, tak ji použij. Asi tady to vemu. Tak. Proč jdou všichni po mně? Co to bylo za sek? Jeden náboj. Mě se to nějak gribe. Ne, co se to děje? Už se to dogribalo. Co to je zase tohleto?
Už asi nerozjede. Mám se odvážit to přepnout. Odvážím to přepnout. Jo, tak. On se mi seknul počítač. Aha, no tak to jo. Ježišmarja, co se tady děje? To by se ještě mohlo rozejít. Už se to odseklo totiž, počítač. Aby se to mohlo rozjet. Co se to rozjelo? Já si tady vemu zbraň. Tady si vemu zbraň, tady odprásknu. Taková povinná pauza tohleto. Ježišmarja, skovej se. Mám 27. Ty blbče. Co tady stojíš? Pojď za mnou. Stup. Tak oni ho zabili, nebo jsem ho zase zajal? Já jako nevím, co mám dělat s tím kreténem, který neumí nastoupit do auta. Jsem zkoušel všechno. Pojď sem. Vrtulník nemůžu zkusit z toho důvodu, že než bych ho nastartoval, tak mě dávno zabásnou. Ale už se mi to zase seká. Za chvíli se to sekne úplně. No jen se sekni. Sekni se. No tak, dělej. Se dneska ještě pořádně neseknul. Jenom asi dvakrát. Sekneš se nebo ne? Tohle je zase nějaká novinka. Já nemůžu koukat dozadu, když jsem úplně v zdi. A teď jo. A musí tady furt líst ty lidi. Já vím, že to auto zmizí, když bude tady, ale co když ho zaparkuju tamhle nahoru? Tady. Takhle. Já se nevyjedu. Ani tam nenastoupím. A kdybych to... Takový blbosti tady vymýšlím. Tak. Teď to vyzkouším na nečisto. Tady zalezu. A už se to nenačte. Já si to zase přepnu. Si to ani nepřepnu. Takže to už je třetí zásek dneska, jeden byl mimo, když jsem nestreamoval, možná dva, já to ani nepočítám. Počítač si prostě řekne, já se seknu a hotovo. Kdyby aspoň šli zakázat automatický aktualizace, nebo... Protože mám pocit, že to dělají oni, on se to furt snaží nainstalovat nějakou aktualizaci, která se nevede. A během toho se to, myslím, takhle přisekne vždycky. A v tu chvíli teda je zajímavý, že ten stream asi funguje. Můžu se tady takhle dívat akorát. Nemůžu se ani podívat, jestli funguje. Nemůžu si přepnout okno. No, tak to bude asi všechno. Takže dneska jsem neudělal vůbec nic. Škoda, že se mi tato mise nepovedla na poprvé. To jsem zajel až do té lakovny, jenže mi hořelo auto, přiběh tam se mnou Polda. A asi kvůli tomu se to nezavřelo za mnou. Protože jinak už se mi stalo, že když jsem hořel, tak jsem byl v lakovně a normálně mě to uhasilo a opravilo. Takže tam byl problém s tím Polda nebo nevím co. Prostě se to nezavřelo, vybouch jsem. Hele, už se to rozjíždí. Už se mi tady přepla obrazovka. Takže já se můžu podívat, jestli jede stream. Tady je všechno zelený. Ztracené snímky nula. Ale prostě totálně zaseklej Windows. Tak já to můžu zase přepnout. Jo, já jsem si tam stavil to auto. Vrátím se. Proč po mně jdou? Víc jsem nic neudělal. Jste normální. Tady bych takhle nastoupil.
A odjeli bysme. Sice nevím kudy a kam. No mi to chtělo nějaký silný auto, jenže tady proti těm žádný silný auto nebude. Je to jedno, že po mně střílíte. Já jsem tady gangster. Nějaký poldové mě tady budou otravovat, ne? Udělám tu misi, když po mně jdou už od začátku. Pokud mi teda neukradnou auto. Hele, blista. S tím neumíš, tak to sem dej. Takhle se to dělá. Akorát se jezdí na druhou stranu. Tak. Jsem jenom machroval před těma policajtama. Abych jim snížil respekt. Tak, hezky po dvou. Zamachrovat. Trochu to odčesat. No, vylez. Na sakra, oni jdou po mě hned. Tak to asi se nemusím převlíkat. Nemusím, ano. Správně jsem to odhad. Ale musím pro tu kartu stejně. Ano. A už se nedostanu dolů. Kdyby aspoň šli vyvraždit tady, že on jich tady je nekonečno. Takže teď normálně. Teďka normálně. Tam. Normálně to zařídím tak, jak se to má dělat. Mě akorát ale ubejvají peníze, já za chvíli budu v dluzích. Ještě koukám na videa už z toho. No tak dej to sem. Musím to pořádně. Já nevím, proč furt jezdím na druhou stranu. Chápe to někdo? Je to jasně tímhle směrem, vím to. A vždycky se musím otočit. Takhle to vždycky dopadá v těch závodních hrách, kde člověk jede a udělá nějakou chybu. Tak ho to roztočí, hodí hodiny. A vždycky zákonitě se stane to, že zůstane otočený do protisměru. Nikdy nezůstane otočený tak, jak by potřeboval. To je prostě zákon schválnosti. Ale tady je to zákon nespravedlnosti, protože je jich tady nekonečno. Já ani nemám naplánovanou cestu, kudy pojedu. Prostě mi to přijde furt nějaký divný. Já bych je mohl všechny odprásknout. Nebo mám je zkusit všechny odprásknout? Akorát po mně půjde víc poldů. A ono jich tady stejně je nekonečno. A bylo by mi to k něčemu? No nebylo. Protože vylezu ven a tam alespoň bych vylez v bezpečí. Tak já to zkusím je tady podpráskovávat všechny. To se ani nedostanu ven a zabijou mě rovnou. Cam Jones? Yeah, that's me. I'm busting you out. Whatever you say. No, on už má tu zbraň teď, on ji vytáhne, nevím, kde ji veme. Proto po nás jdou? Ale že by ji použil, to ne. Tak, radši si to změním na tuhle, ještě si tady vemu. To nemá cenu je takhle zabíjet, protože oni se tady budou objevovat. Hele, on něco udělal, někoho zabil, no a teď mě tady bude blokovat.
ven. Jseš tady? Nejseš. Takže zpátky a ven. Mám 24. Nastup, ty blbče. Zázrak, on dokázal nastoupit. A jedu zase blbě. Takže už mi to hoří skoro. Ježišimaria, jsem se chtěl trošku vyhnout. Vůl se tam vopejká nad motorem. Kretén. Co je tohleto? Hele. Abych se zbavil aspoň jednoho. Možná tohle je ta cesta. Bych tady pozbíral někdy hvězdičky, že tohle je jedna, a o další nevím. Teďka můžu zase umřít, mě by se hodilo. Hele, já se asi přelakuju. Dejte mi nějaký auto. Já nemám staminu. Já se asi přelakuju do hrobu. Mám takový pocit. Aspoň si můžu nacvičit, kde je ta lakovna. Já ji takhle stejně nenajdu, protože není na mapě. Takhle bych jel. Kolem Malibu. Tak. Tady bych někde musel odbočit. Tady asi ne až teď. To je asi moc brzo, zbytečně. Není. Nebo je? Oni ty tři policajti nejsou moc zlí. Ale ty čtyři už jo? No přesně takhle mě to tady zablokovali, aby se to netol. Zavřelo. Teď to jde. No. Vypadni. Poslouchá. Je to úplně jednoduchý, akorát musím sebrat tam tu hvězdičku jednu. To nejtěžší je... Kdybych si vzal nějaký výdržný auto, jenže co je tady za výdržný auto, tady žádný není. A pokud je, tak je to třeba ten hasící auto, si přece brát nebudu. Nebo jo, to je smysl. Hasícím autem budu ani by nešlo přelakovat. Blbosti vymýšlet. Že jakýkoliv jiný auto mě hnedka odprásknu. To bude určitě nějaká poslední mise. Zase mi to ukradli. Tímhle jsem to ještě neskoušel. To ale nebude moc dobrý. Mě odpálí někam do vesmíru, už to vidím. Až do mě nabouraj. Ale asi se do toho bude dobře nastupovat. Ale přišel jsem na jednu věc, jak to udělám tak. Já mám 24. Nepůjdou po mně. Takže předtím jsem vlez dovnitř a vylez sem a šli po mně. Já se musím vyléčit. Tam jsem zase do Malibu, tam jsem měl přece... Ne, počkat, nemusím nikam. Vystup, teď mají tady... životnost, ty blbci. Já... nebudu čekat na toho blba, aby šel se mnou ven. Já tam prostě proběhnu, pak se vrátím a on už bude u dveří. Tak to je aspoň jediná věc, na co jsem přišel. Takže karta a tady je životnost, kterou konečně využiju. Já stejně podruhý už do té lakovny netrfím, i kdybych tam se dostal do auta někam s ním.
Ale já musím vlastně pro tu hvězdičku. Vím vůbec kudy? Asi nevím. To jsem si měl ještě natrénovat. Takže tohle odprásknu, protože to je tady na ráně. Ale pak poběžím, proběhnu ven, proběhnu zpátky, proběhnu ven. A můj plán nevyšel, protože ten vůl je zaseklý někde úplně jinde. Kde je? Tady. Pojď ty blbče. Kde je? Ty idioté. Pojď. Ježíši Maria, to je vůl jak anděl. No konečně. Aleluja. Onem. Píchlí kolo. Druhý píchlí kolo. Jasně, proč ne? Nech mě ty hňupé. Tak, zasekněte se do sebe a já jdu pryč. Už mi to hulí. Já jdu někam do háje úplně. Já jsem měl jet za tu. Nechte mě. Kde seš? Pojď za mnou aspoň ty. Jehle. Vrtulník. Ježíš, to je slepý. Tohle taky. Pojď. Tady se zasekneš víc za rohem. Vlastně, už tě znám. Tohle není dobrý. On zas nestíhá. Co tam dělá? Pojď za mnou, ty tupče. Tady někoho odprásk. Bav se poldu, no, to je super. Ale na fichtlu pojedem, že to je asi pro jednoho. To je pro jednoho, sakra. Kde je nějaká hvězdička? Hura, dělej, to je šance. Dobrý, a teď sehnat auto. Tady je auto. Jdeš, pojď. Vemu si radši tohle, tam to je nějaký divný. Hlavně nastup dělej. Dobrý. Teď už nejsou tak zlí. A teď do lakovny. Já půjdu rovnou za tím cílem teda, než tady hledat nějakou lakovnu na slepo. To je asi taky lakovna, ne? Myslím, že jo. Akorát, že na jiné straně. Ještě by to chtělo jednu hvězdičku tady cestou někde sebrat. No, kdybych to věděl, kde to je. Tady jak jsem minule jel, nějak blbě. Tady doleva, myslím, bylo to. A doprava. Jo, je to ono. O. Ne, jeď. Teď už do té lakovny, vrtulník už mě nesleduje. Teď už to musí být v pohodě. Ale ještě bych mohl vzít to jedno někde, jo, ale to už vůbec nevím, kde bych vzal. Že by šel po mně jenom jeden polda. To by zmizel a bylo by to úplně v klidu. Ale i takhle by to mělo být už v klidu, se někde nezaseknu, nebo se mnou nezajede zase do lakovny, jak má ve zvyku, nebo mi zablokuje dveře, aby nešli zavřít. Tady jsem to měl vohnout, tak já to radši nebudu se tady otáčet, já pojedu takhle, abych měl rychlost nějakou. Náhodou se tam přimotá nějaký polda, který mě vytáhne ze dveří, když pojedu pomalu, tak to radši ne. Radši vůbec pomalu nejezdit, jeď, nezastavovat. Sláva. Ještě chce domů. Nemůže jít pěšky. Mu to nestačilo. Poldové. Já nic nedělám. Ještě jsou podezřívavý. Blikají ty hvězdičky. Jsem pomalinku. Už by mohli zmizet, ne? No. Tak už je to v klidu.
Tady jsem si mohl vzít životnost, ale nebudu nic dělat. Jedu prostě jenom do cíle, ten bude někde na druhé straně mapy. No, opravdu nejtěžší bylo to, zařídit, aby ten blb set do auta. Jako, tam bylo hromada policajtů. A já tam musím čekat. Než on tam nastoupí. Co jde dělat? Doufám, že nejde nic dělat. No proto. Já už myslel, že jde dělat nějakou vloupačku. Co tam lel. Konečně. Takže já jedu zase do Malibu. Cestou si to ale uložím. Nebo v Malibu si to můžu taky uložit. Podívám se, co dál. To bude asi všechno, protože už jsem vyřízený. Jak se má spolupracovat s nějakým hňupem, který dělá to, co nemá, nebo minimálně překáží, tak je to peklo vždycky. A oni to do těch her furt budou dávat. Málo peněz, nemůžu si koupit ani taxíky. Budu muset potom asi dělat zase mise za to. Za toho, toho. Hasičáka, tam to vydělává pořádně. Taky bych si měl vyzvednout výplatu doma, ve filmových studiích a ještě v loděnicích. Takže otázka, jestli to má vůbec smysl, když pak udělám pár misí s hasičákem a mám vyděláno. Musím si někde vyzvedávat nějaký výplaty. Tak. Co se tady děje? A to mi za to dal jenom litr. Za takovou těžkou misi. Něco novýho. Co tenhle ten sjížděč tady dělá? Tommy, this stuff keeps you sharp, man. Woo! I could be your stick-up man. Stick 'em up. Stick 'em up. You ain't a stick-up man, you're an idiot. Now get yourself a drink and shut up. Hey, get out of my way. Yeah, yeah, yeah. Out, out, out. Relax. Cam, what do you think? Well, the best shooter in this town is a guy named Cassidy. Is that so? Já jsem přece nejlepší voják. I doubt he was ever in the army, but he's... To smrdí tankem. To chci. He'll be down at the shooting range. Konečně nějaký normální člověk. I tankista to bude. Nomination, promluv si s Filem. Jasně. Nazdar File, naval tank a rotačák. A bazuku. To mi nutně chybí tohleto. Počkat, nutně mi to chybí. To nějaký nesmysl. Nutně to potřebuju. Sice nevím na co, ale takový rotačáky, bazuky a tanky se vždycky hodí. A to najdu vždycky nějaký uplatnění. Proč tady jezdím takovouhle plečkou a nejezdím... Tohle má křídlo. Ano, to je speciální sentinel. Přesně to jsem chtěl říct. A nejezdím tady tím sentinelem. Tohle je pořádný auto. Zavřené. Když větrá, no. Poslouchá, ale ta hra už mě začíná mít ráda. No, úžasné. Já jsem věděl, že jedu okolo, ale doufal jsem teda... Tady tank zaparkovaný nebudu, tam ani nebudu koukat. Může tam být balíček. To zase jo. Ale kvůli nějakému balíčku... Tam asi nepolezu, tady se něco děje. No, tak jsem si udělal takovou okružní jízdu. Teď se teprve napojím tam, kam chci. A rovnou si tady vyzvednu prachy, 5 litrů dobrých. Ohněte všichni. Ježiš Maria. Co tady zevlujou u mě? Jo, 7 litrů tady je. A už mám nějaký peníze konečně. A můžu pokračovat. K těm loděnicím asi nepojedu, kvůli 2 litrům tam nebudu jezdit, ne?
Ale domů bych se mohl podívat, 5 litrů už to jako už, to jo. Až budu mít cestu kolem. Teďka se tady bude dít něco vojenského. Chce nějakého zeleného mozka. Nějakého magora. Já si tu zbraně radši sundám, nebo ještě přepadnu, ani o tom nebudu vědět. No, vypadá dost jako blázen. Já nechci střílet. Dosáhni tolik cílů, kolik cílů, no tady s tím mířením nevím. Tak co je? Předně vzdálený, asi ještě zpomalím, již když tady vykecávají se. 3 body za vzdálený, no, že by to moc pomohlo se říct nedá, ale dobře. Pro ukončení kola stiskni, ať mi dojde. Aha. Jo, no nechci ukončovat. Tak už to sem dejte. Potřebné skóre. Ne. Tak já myslel, že je to na přesnost, ale je to jenom na to, že to mám všechno sejmout asi. Nejtěžší je ten, co je nejblíž. Protože jezdí rychle. Mám bodu 24. Asi, což jsem tak mrknul jenom. Aspoň, že nemusím nabíjet, takže to nezdržuje. Skóre prvního kola, ježišmarja. Kolik tam jde kol? Teď mi dají jinou zbraň. Haló. Kam jít? Co to tady je za katakomby? Já na schvál půjdu sem, tak ne, no. To mě asi pošlou potom. Co to je? Tak, zase to samý. Ježišmarja, to mi to budete opakovat znova. V tomto kole mají hodnotu jednoho bodu všechny cíle. Teď se tady budou objevovat ve oknech určitě. Co mi ženský skoro. Ne. Jako dobrý, ale... Přesuň se do druhé části. Snad do třetí, ne? Jo, tady. Aha. Druhá část tohohle. Ať už mám vyšší skóre. Už mi to dejte, chci tank. Zase jeden bod, jasně. Tak jedem. 3, 2, 1, pál. Tady tím. Aha, tak tohle bude trošku těžší. Tady nějak nejsou. No, tak to bude horší.
Tady asi prohraju. Tady ještě dlouho nevylez. Vylez, tak. Teď by mohla tady. Tam nahoře ani nemířím. Zbytečný. Vylez. Teď mám nábojů ještě dva. Osmnáct, to je málo, ale mně to stačí, ne? Jsem udělal ten požadovaný celkový score. Přesnost 73%. Běž si promluvit s Filem, konečně zrychlím si myš, teď mi dá bazuku. Dostanu za to 2 litry, takový jednoduchý. A za tu policejní misi jsem dostal litr. Yeah. Vejbuchy. Musím si čeho prohlídnout, tam byl ještě jiný. Tak si to musím prohlídnout odsaď. Telefon, už dlouho mi nikdo nevolal. Malý Havaně. Jo, telefon se mi tamhle zaktivoval, jenže já si to, já jdu do Malibu, tam si to savenu. To je zrovna takový místo, kde si nemůžu uložit auto, tohle bych si tam zrovna uložil. Tady bych si mohl znova vyzvednout prachy, ale tam by bylo tak, počítám tak 200 maximálně. Podle mýho odhadu, který není na ničem založený. Takže já to tady střihnu do Malibu, tam si to uložím a příště budu pokračovat rovnou odtamtať. Jasně, nějaká mise. Tentokrát lepší. Co to tamhle je? Tam je nějaký podezřelý auto, tam se musím podívat. Nějaký zašitý. Vypadá jako BMW. Kaš. Obyčejný Sentinel, no fuj. Svému radši tady toho mojeho krásného. No, tak tady už bych měl být, kde ne. Už to tady poznávám. Už jsem tady. Já furt mám ty policajní hadry, ty budu mít asi dokud neumřu, nebo se nepřevlíknu. Moment, asi nejdu brát misi, asi to jdu uložit. Kde se to ukládá? Venku. Mě seberou auto, že jo? Neseberou, když ho nepotřebuju teďka, tak mi ho neseberou. Tak, opravdu chceš přepsat, jasně. No, to by bylo pro dnešek všechno. Aspoň tu jednu misi jsem udělal. Teď musím ještě najít myš, tak. No a zítra budu pokračovat, tak tam to konečně snad bude rychlejš už. Konečně snad objevím nějaký tank, bazuku a rotačák, abych si to mohl dát někam domů, nebo si to tam vyzvedávat. Takže zatím čau.